Máte by to bude pravda. Pane Komárek! Pane Komárek, to zdraví! Krásy vás má. Jak se máte? Ale je to. To rád slyším. A už jezdíte na vozíku? No, trošku, zkouším to. Ale moc to nejde. Jsem zesláblej. Tak hodně s úsměvem to všechno zvládejte. No. Doufám, že to ještě půjde. To je vaše tohle. A co po andělí? To jsme vám dobrý naděli. Co pak to je? To se podíváte, rozbalíte si to a podíváte se dovnitř. Teď si to nezaslouží. Ale jo. No. No. Tak s Pánem Bohem. Potřeboval vyloupat trošku. Jo, veku nemáme. Tak se mějte. Nashledanou.